Ahoj a vítám vás u pokračování hry Thief Deadly Shadows, kdy v předchozí části mise jsme zjistili něco o tom... fuck! Hergot! Hop! Gerete, ty jsi ale osel. Ty tady co nacvičuješ? Na Spartakiádu nebo něco takového, nevím. Budu čekat a zabiju a zabiju a smetu a budu a... Tebe zabiju spíš. 3, 2, 1. No, tak ještě jednou. A je po tobě. Zmetku. Plechový. Nebo spíš kamenný. 1, 2, 3, 4 chio chips, smit paprika. Blablabla, zase se musíme rozmluvit. Raz, dva, tři. My jsme bratři. Ahoj, vítám vás u další části Thief Deadly Shadows, kdy se právě teď nacházíme na lodi Abysmal Gay, neboli Hrozná bůře, a máme za úkol ji prohledat a zjistit něco o tom, jestli se zde nenachází... kurva. Ahoj a vítejte u dalšího dílu Let's Playe na hru Thief Deadly Shadows. Právě se nacházíme na lodi Hrozná bouře a za úkol máme prohledat ji a najít něco, jestli je tahle loď spojená... najít něco, najít piču máme, najít piču máme. Do prdele práce. Laurilo, ty nás vedeš... Ej, do pytla. Tam někdo stojí. No jako Lauril. Dívej na to, jako jak tam mám projít teďka. Co teď? Počkat. Just a little further. You can do it. Dělej. To se nám daří dneska opět. Ty šmejde. Ale jak tak vidím, tak se nám zase Geret znáší do pytle. To je... blbec. Takže znovu, no. Ahoj, a tedy vítám vás u dalšího mého let's playe na hru Thief Deadly Shadows, kdy v dnešní misi se pokusíme v podstatě nevím co udělat. Pojďte za mnou, zavedu vás do místa, kde je blablabla kolébku. Ano, takže můžeme vidět, že se vydáváme tady za Laurilů. A 1, 2, 3, my jsme bratři, zkoušíme si věkní klomeneter, pišiňuro. To je pořád nějakého nastavování, vítám vás, asi už po 7. u hry Thief Deadly Shadows. Děkuji. Dneska nejsem moc ukecaný. Takže zkouška nahrávání, vyzkoušíme nejdřív, jak se to nahraje, aby jsme mohli... Chrbák. Aby jsme mohli
jít dál, třeba to vůbec nepůjde, protože nebudu mít výmluvnou. Člověk si to ani tak tu hru neužije, když to hraje při natáčení, takže... Takže asi tak. Ahoj a vítám vás u další části hry Thief Deadly Shadows. Kdy v dnešní misi budeme muset udělat něco zákeřného. Něco tohle. A ještě ji musíme, dalo by se říct, tak je to příjemné, když takhle do nich střílím. A je to takhle jako krásně, prostě všechno denaturované. Řekl mi chcípni, chcípni, kové hetrán a je to prostě, dalo by se říct, velmi líbezné. Ale strážci jsou s náma přeci, ne? No. Jo, no, vlastně nejsou. Ahoj, vítejte u dalšího natáčení hry Thief Deadly Shadows. Další dobu jsme tu nebyli, takže si to teďka vyzkoušíme. Hlavně chci otestovat, jak nám jede zvuk, jak nám jede všechno, raz, dva, tři, dobré. No a jaká bude světlost. A je po míšce. Takže děkuji vám za shlédnutí a nashle příště. Při příležitosti pravděpodobně posledního regulárního videa ze hry Thief Deadly Shadows, které vydávám, bych vám chtěl poděkovat za vaši podporu a lajky, které jsem doposud od vás obdržel i přesto, že chápu, že tahle hra je už relativně staršího data a tím pádem není tak aktuální ani nemá tolik shlédnutí. Ale jedno je jisté, jsem jediný člověk na české scéně, který dotočil tuto hru od začátku až do konce s českým komentářem a to už stojí za ohodnocení. Ne, dělám si srandu, ale pravda to je. Někdy byly dny dokonce období, kdy se mi vůbec nechtělo točit, což je vidět i na časových prodlevách mezi některými díly. Protože když na natáčení nemá člověk náladu, tak to pak často dopadá jako v tomto videu, které jste doufám shlédli a trochu se pobavili, jak jsem se někdy vztekl. Každopádně ještě jednou moc děkuji za podporu a budu hodně rád, když tento můj let's play ještě někoho zaujme a po případě se u něho pobaví. Toto poslední video, jak jste mohli vidět, jsem vytvořil z pár nepovedených záběrů, které se z hraní dochovaly a tak jsem je nějak dal dokupy a pokud se vám toto video líbilo, budu opravdu moc rád, když na něj dáte like, komentář a nebo dokonce odběr, protože tím mě podpoříte a ukážete, že vás to baví a že má cenu pokračovat dál zase v nějakých jiných videích. Zatím se tedy mějte a čau.